Baťovské domky slouží lidem ve Zlíně perfektně už víc jak 80 let. Domky se zahrádkou a typickou cihlovou fasádou byly domovem dělníků pracujících v baťovských závodech. Nespochybnitelně se také staly jedním ze symbolů Zlína, který obdivují architekti po celém světě. Vlastně odborníci a kolegové jsou ze Zlína nadšení, protože kdo se v té stavební architektonické branži pohybuje, tak ví, že Zlín je naprosto ojedinělý, řekla bych, že nejenom v evropském, ale světovém měřítku, že takový rozsah města, uměle vytvořeného, moderního průmyslového města, zahradního města, lineárního města, to jsou všechno teorie architektonické a urbanistické, které na něm byly uplatněny, tak v takovém rozsahu nikde není. Typická baťovská zástavba, která vznikala ve 30. letech minulého století, udivovala svět už v té době, kdy si ji všímali odborné časopisy. Mám tady dobový časopis z roku 1936, italský, kde velká část časopisu se věnuje průmyslovým městům. Italové tady mají uveden Turín a vlastně závody Fiat. A pak je několik stránek věnované samotnému Zlínu. Jo, baťovskému. A samozřejmě jsou zde uvedeny i ty baťovské čtvrti. Takže je tady řada vlastně těch dobových fotek, někdy z těch 20. let. Ve Zlíně jsou teď asi necelé 2000 baťovských domků. Oproti dobám minulým tady dnes nežije jen dělnická třída, ale také lékaři, právníci, majitelé firem nebo obchodníci. V jednom z typických půldomků žije také paní Eva. Ta si tento dům zamilovala díky bydlení v blízkosti centra a přitom v soukromí rodinného domu. Máme tady vlastně zahrádku, máme tady svoje prostředí. Jsme celý rok venku, pokud není zima nebo mráz, nebo tak, jakože i v zimě vlastně tady sedáváme v bundách. A jsme tady takový, jako máme soukromí hlavně. Takže to je příjemné. A je to také přírodní bydlení a jsme kousek od města. Tady se hodně bojuje teda s prostorem, protože v půldomku by se člověk měl naučit bydlet. Právě boj s místem byl jedním z důvodů, proč se rozhodli interiér otevřít oproti původnímu rozdělení vnitřních prostor. Zeď. A dveře. Další futra, schody nahoru, příkré. Další futra, vchod do kuchyně. Tak se šlo. Takže tady byla vlastně další futra, dveře do chodbičky. Tady byla zeď, dveře do sklepa. A tady byly dveře a tady byly dveře. Takže to byla taková malá jakoby chodbička a tady se šlo ven. Lidé, kteří v těchto typických zlínských domcích bydlí, by si dokázali představit větší modernizaci domku k pohodlnějšímu bydlení. Na druhou stranu ale souhlasí s tím, že tuto dominantu města je potřeba co nejvíce zachovat. Čtvrtě, které jsou typické, Zálešná, Lesní čtvrt, bych nechal. Možná bych nebyl až tak pedantický k těm oknům, že musí být přesně takové, jaký jsou Evrop, na které jsou v té barvě podobné technicky, ale jinak jo, nechat to tak. V dnešní době už je to lepší spravené a dál se to plánoval Baťana třeba na 30 let, tak vidíte, a dožilo se to 100 let. To vůbec. Takže by to mělo zůstat stejné. Ano. Úpravy, opravy, modernizace a zateplení už má za sebou velká část domku, ale jedno jim stále zůstává. Typický vzhled, díky kterému lidé znají Zlín. Rychlý a stabilní internet na www.avonet.cz.